Takže ahoj přátelé, dneska jsem vám chtěl ukázat dvě takovéto zavírací pilky, sklopné. Není to ani jedna značková, ani jedna není žádný Fiskars, ani Mountfield, ani nic. Je vidět, že tam prostě není žádné značení ani na téhle, ani na téhle. Tahle je tuším koupená v Lidlu, ta má teda nějakou značku, ale v podstatě nedůležitou, nepodstatnou. Tady princip odvírání týdletý je samozřejmě ve zmáčknutí tady toho tlačítka většího a ta pilka se potom otvírá. Otvírá se na několik různých takových stupňů. Já to teďka takhle odevřu. A vždy, jak je vidět, tak to zaskočí za ten konkrétní stupeň. No a tak to vypadá pilka celá otevřená. Má zuby obousměrné. To znamená, že řežete i k sobě, i v okamžiku, kdy řežete od sebe, tak vždy řežete. Pogumovaná část držátka, část tady plastová, vzadu dírka, kam se dá dát nějaká repka nebo něco na uvázání. Na aretaci slouží tady to tlačítko, jak jsem už říkal. Ta druhá pilka vypadala tak jako sofistikovaně. Ona má tady takový speciální klip, který vlastně zadrží to ostří. To ostří nijak jinak bohužel nedrží, takže se takto odklápí. To je první taková trošku chyba, ale když budete mít nějaké pouzdro, tak se v podstatě nic neděje. A když vy odklopíte ten vlastně nůž řezací, tak potom tady zacvaknete ten klip a utáhnete. Takže tahle pilka má jenom jednu variantu toho otevření. Nemá žádný ten sklopnej, jako tahle ta například, když ji takhle sklopím, tak v tomhle tom je také aretovaná. Tahle ta jenom v tom jednom tvaru, to znamená v tom tvaru rovným. Stejně jako tamta má řezný zuby obousměrný. Samozřejmě tady je vidět, jak jsou vlastně proti sobě ty zuby vyhnuté. To je logické, to prostě u pily jinak nejde. Ovšem, co je u téhle pily nepříjemné, je, že ona má tady tu část toho držátka takovou měkčí. Tady má taky dírku na umístění nějakého provázku nebo něčeho, ale tohleto se mi s pilkou stalo a takhle se mi zlomila. Tady vlastně ta část procházela tady tím držadlem až někam dozadu, což je ovšem bohužel v tomto případě úplně zbytečné, protože pilka se odlomila v takovémto stavu. Nevím, jak je to tady, tady nic takového není. Tady vlastně ta pilka se drží pouze tady v tom místě a z jednoho kusu je tady celé to držátko. A tady vlastně prostupovalo to držátko dovnitř do toho plastu a to je poměrně problém. Tady to je hezký. Tady to je opravdu hezký. Nemůže se vám stát, že byste si omylem, já nevím, řeknu, odmáčkli tady to nebo něčím si to zmáčkli, tenhle ten puntík, protože tady se to skutečně musí udělat několika pohyby. Zvednout, vyháknout z toho očka tadyhle, jo, a pak teprve jde ten nůž vlastně zavřít pilkovej. Ovšem, bohužel, tady ten systém není úplně šťastný a budu se pokoušet s tím něco udělat, protože pilka jako taková je docela dobrá. Má opravdu ostrý ty zuby, asi i ten kov nebude úplně nejhorší, ale tohle to mě prostě mrzí. Uvidíme.